Tak, Smetany, támhle ta cestička tě dovede na hřiště. Děti už na tebe čekají. Užij si výlet. Legrace, ale ještě lepší je hrát si s jinými dětmi na různé věci. To si určitě zkus. Pláv za mnou! Měl bys plávat, měl bys plávat. Poplav! Mohl bys jet rychleji?
Jdeme? To je zem. Fajn, bando, jsme tu! Thank you.
O tobě jsem slyšel. Jsem Kuba. Teď jsem si chtěl zase zahrát Ratatouille. Tak jo, dejme tomu, že jsme v kuchyni u Gustoa. Linguini odvedl Chrissy pryč, než přišel inspektor pro hygienu. Jenže šprclík je ještě naštvanější. A ví, že dnes večer přijde ke Gustovi slavný kritik restaurací Anton Ego, který zbožňuje Remyho Ratatouille. A šprclík mu chce Ratatouille pokazit. Aby Ego změnil názor a napsal na Gustova špatnou recenzi, takže by restaurace musela zavřít. To je šprclík. Jde přímo do kuchyně. Pokazí, co jsem uvařil. Musíme ho zastavit. Do kuchyně. Ne. Šprclík ničí restauraci. Vedeš si skvěle. Už tam skoro jsi. Vůbec není špatné. Stačí říct. Doklouzej do zatáčky. Nakrájej tu zeleninu hezky na pěku. Musíme to přeplavat. Ven z mé restaurace, slyšíte? Zajímalo by mě, ať vás ani nenapadne strkat ty vaše špinavé pracky do mé kuchyně. Prcík, ne! Dobře, to stačí. Smrt škucům! Zarazit. Tohle je restaurace a ne Zverimex! Kdyby to tak bylo něco, čím by se dalo házet. Pust to z hlavy. Tímhle tempem za chvilku nebudeme mít čeho vařit. Co pak se celý svět zbláznil? Rozhlédni se, možná to bude něco, kam bys to mohl hodit. Sám bych to neudělal líp. Vraťte se do kanálu, kam patříte! Prclíka by vůbec do kuchyni neměli pouštět. Zvlášť ne do té mojí. Tohle je restaurace a ne Zverimex! Hoď tu věc tamhle. Vraťte se do kanálu, kam patříte! Smrt škůdcům! Tohle je restaurace a ne Zverimex! Rozhlédni se, možná to bude něco, kam bys to mohl hodit. Potřebuju polévku pro pana Ega. Jsem s tebe, potřebuješ profesionála? Vraťte se do kanálu, kam patříte! Krysy v kuchyni! Co pak se celý svět zbláznil? Pozor, šéf kuchaři! To snad radí. Jsme jako dobře promazaný krysí stroj. Dej, kouze. Tohle byla tříhvězdičková restaurace, slyšíte? Tři! Čas si zaplavat. Doufám, že je to druh plavání, při kterém se jeden umije. Vraťte se do kanálu, kam patříte! Krysy v kuchyni! Co pak se celý svět zbláznil? Vraťte se do kanálu, kam patříte! Tohle je restaurace, a ne Zverimex! Krysy v kuchyni! Co pak se celý svět zbláznil? Vážně mám Paříž moc rád. Ty památky, ty zvuky... Tohle je restaurace, a ne Zverimex! Už
šprclíky. Krysy v kuchyni! Co pak se celý svět zbláznil? Smrt škůdcům! Vraťte se do kanálu, kam patříte! Zešílel. Jak jednat se šílenci? Jsme hrdinové! Ho, ho, ho. Tohle je restaurace a ne Zverimex! Smrt škůdcům! Krysy v kuchyni! Co pak se celý svět zbláznil? Pan Ego si objednal ratatouille. Já tě kdykoliv v kuchyni zaměstná. Co vraťte se do kanálu, to, jsme kam to zvládli. Vlastně nám to jde skvěle. Ale pan Ego už je netrpělivý. Jestli pan Ego nedostane co nejdříve svoje jídlo... Tohle je porušení hygienických předpisů, vy odporní hlodavci! Vůbec není špatné. Krysy v kuchyni! Co pak se celý svět zbláznil? Tohle je restaurace a ne Zverimex! Bon appetit. Mám toho dost. Musíme šprclíka zastavit. Ale ne, to ne! Jestli naservíruješ Egovi tohle jídlo, dostanu tě pod kilotínu! Není času nazbyt. Jdeme, jdeme, jdeme! Smrt škůdcům! Nedotýkejte se toho, Messie Ego! Je to spálené! Šlo ti to skvěle! Krysy v kuchyni! Co pak se celý svět zbláznil? Moment! Nejeste to! Je to otrávené! Se, možná to bude něco, kam bys to mohl hodit. Vraťte se do kanálu, kam patříte! Rychle! Zastavme šprclíka! Nedotýkejte se toho, nebude něco zachraňovat. Je to spálené! To je ono, konečně! Tým 1, svažte šéfkuchaře a šoupněte ho do ledničky. Tým 2, uklidte ten nepořádek. Jo, tak ty jsi krysa do nepohody. Díky za pomoc v boji proti šprclíkovi. Večeře je na mě. Ve své kuchyni... Chodíte vždycky rád přivítám. Zbožňuji tenhle park. Asi bych tady dokázal žít. Smí se to vlastně? Dobrá práce. Už znáš všechny tři největší fanoušky Ratatouille. To ale ještě není všechno. Pořád mají spoustu nápadů, o které se s tebou můžou podělit. Ahoj, nechceš si náhodou zahrát příběh hraček? Co ty na to? Já jsem Tomík. Líbí se ti příběh hraček? Něco ti povím. Jestli jo, tak si to tady pěkně užiješ. Pojď zahrajeme si na příběh hraček. Vždy jsem šerif Woody. A ty můžeš být jiná hračka. Představ si tohle. Jsme ve sluneční školce a Bonnie je štěstím bez sebe, protože ji přijede navštívit babička. Bonnie chce ukázat, jak se stará o rodinnou hračku, kterou od babičky dostala. Je to Bodlinka! Jenže Bodlinka vypadl Bonny z batůšku. Což znamená, že ho musíme ze sluneční školky dostat do auta, než Bonny s maminkou odjedou vyzvednout babičku na letiště.
Potřebujeme plán, jak se dostat přes bránu. No. Možná, kdybychom sehnali nějakou baterii. Ale ty jsi geniální! Na tohle bych se mohl dívat celý den. Dělej, přidej do kroku. Ještě kousek. Za pár minut pojedeme na letiště pro babičku. Pomůžeš mi dostat se k ní. Je to moc důležité. Je, to bude fajn, ne? Můj výkon je skvělý. To zvládneš, já vím, že jo. Připrav se na šplh. Doufám, že to ostatní hračky v pokoji Bonnie bez nás zvládají. To se mi snad zdá. Jsme v mateřské školce. Tady musí být baterií spousta. Honem, musíme se dostat k Bonnie dřív, než odjede. Potřebujeme nějaký plán. Ne, teď se nesmíme zdržovat. Potřebujeme baterie a fofrem. Tak, co... Juhuhu, tak se mi to líbí. Poslední umíče je padat. Za pár minut pojedeme. Uvítal bych od tebe pár rad. Jo, to je ono. Pokračuj, vedeš si skvěle. Zapomeneme na to a jdeme dál. Tak, hlavní je správně načasovat skoky. Neříkej mi, že tady nikde nenajdeme žádné baterie. Vždyť jsme ve školce. Dělej, přidej do kroku. Nechci tě nijak plašit, ale Bonnie a její maminka už odjíždějí. A teď se sklouzni. Musíme hledat dál. Ty baterie tu někde musí být. Musíme přijít na něco neocelého. Prosím, musím se dostat k Bonnie, než odjedou vyzvednout babičku. Za ty roky jsem poznal spoustu skvělých přátel. Ty jsi ale v mém seznamu úplně nahoře. Do toho přece nás nezastaví fakt, že nám chybí pár baterií.
Nějaké návrhy? Tvůj výkon je skvělý. Hodit tamhle, to nám neublíží, ne? Neříkej mi, že tady nikde nenajdeme žádné baterie. Vždyť jsme ve školce. Tak, co bychom s tím asi mohli udělat? Jsem vážně ohrom... Ho, jenom klid, uklidni se. Kraju ti záda. Už to není daleko. Víš, já zas tak moc často neřídím. Ještě kousek. Ho, na tohle se dá říct jediné. Paráda. Pro pána šerife, co uděláme teď? Budeme se držet. Za žádnou cenu se nepouštěj. Příští zastávka letiště. Tak co na to říkáte? Šťastný konec! To je prima, ne? Skvělá práce všichni! To byla paráda! S tebou si vždycky rád zahraju! Až budeš chtít hrát, stav se!